Ztichlé budovy škol, ve kterých se jen sem tam ozve dětský hlas z prvních a druhých tříd. Ostatní žáci ve svých domovech na distanční výuce. To je současná situace v našich školách. Nejinak tomu je i na základní škole v Lužicích. Jak na dobu, kdy byla plná škola žáků, vzpomíná ředitel Vít Hubačka? Vzpomínám na to jako na staré dobré časy, protože je to něco, co už tady víceméně rok nebylo a bych řekl, že všichni zaměstnanci, všichni učitelé se na to těšíme, až se zase ty staré časy vrátí, protože bylo to nesporně, bych řekl, lepší než situace, která je teď, ta stávající. Má to takové ty tři momenty. Začátek roku, který byl po klidu, půlka března, kdy se to zlomilo a byl takový ten trošku chaos, co bude, nikdo moc nevěděl, situace se měnila každým dnem. A pak vlastně od toho září, října, kdy už jsme naběhli na tu stejnou situaci, ale už, bych řekl, s nějakýma zkušenostma a už to bylo trošku něčem jiném než v tom březnu. Ze začátku této situace byly vlastně takové chaotické opatření, které jste dostávali z ministerstva školství. Je situace v současné době lepší? Řekl bych, že situace se zlepšila, i tak ale mnohdy mám pocit, když se mě třeba kolegové ptají, jestli máme něco nového jako ředitele, tak musím říct, že vlastně víceméně jenom to, co vidím ve zprávách, to, co si přečtu v novinách, to, co najdu na internetu. Ta komunikace ze strany ministerstva určitě je lepší, než třeba byla v březnu, v dubnu, než to bylo na podzim. Chodí nám jako do datové schránky pravidelně různé ty opatření, které vlastně se školství týkají. Se zavřením škol se musel změnit i systém vzdělávání. Jak na tuto situaci zareagovala škola v Lužicích? Z hlediska vyučujících v tom smyslu, že jsme se museli nachystat, připravit na distanční výuku, naučit se těm různým metodám, jak učit, přes co učit a podobně. V případě, kdy se třeba děti vracely do škol, tak jsme museli přizpůsobit celý ten provoz vlastně těm nutným podmínkám návratu dětí, takže pravidelné dezinfekce při vstupu do školy. Museli jsme vymyslet, jak třeba děti budou chodit na záchod, aby se neprolínaly o přestávkách jednotlivé třídy. Samozřejmě nošení roušek je taková nepříjemná povinnost pro všechny. I nástupy třeba do škol nebo nástupy ráno do třídy museli jsme rozdělit, rozfázovat, aby vlastně děti se potkávali co nejméně. Takže tak, jak bych řekl, všechny školy, tak i my se snažíme co nejvíc přizpůsobit těm podmínkám, které jsou prostě dané centrálně vládou. Postupně jsme najeli v rámci školy na platformu Google Meet, kterou vlastně využíváme nyní nebo doteďka. Současně jsme začali využívat elektronický žákovský systém, který do vlastně loňského března víceméně sloužil hlavně pro informování rodičů, co se týče známek jejich dětí. Ale po březnu jsme, bych řekl, hlouběji pronikli do různých možností tohoto systému. A můžu říct, že jsme v podstatě objevili jeho nové možnosti, kdy třeba tam je možné zadávat třeba různé testy, různé formy otázek, úkolů, že vlastně ten systém celý nahrazuje tu kompletní výuku, samozřejmě v distančním duchu. Učitelé se naučili pracovat i s tímhletím systémem EduPage, využívat vlastně těch jeho možností, které nabízí. Distanční výuka klade nemalé nároky nejen na děti a učitele, ale i jejich rodiče. Vedení základní školy oslovilo rodiče s dotazníkem, aby získalo zpětnou vazbu. V průběhu prosince, když se děti vrátili do škol, první stupeň se vrátil do škol a druhý stupeň na střídavou výuku, tak jsme se rozhodli, že zašleme rodičům dotazník distanční výuce, abychom měli nějakou zpětnou vazbu k tomu, jak jsou rodiče spokojení, jestli je nějaký prostor ke zlepšení, co by jsme mohli zlepšit, nebo co jim vyhovuje, co jim nevyhovuje. Jsem strašně rád, že nám odpovědělo asi více než 100 rodičů, přičemž tady máme 170 žáků, takže více než polovina se zapojila do toho dotazníku. Za sebe jsou velmi rád, že ten dotazník vesměs vyzněl velmi pozitivně. Rodiče byli spokojeni s distanční výukou, kterou naše škola nabízela, a i přesto samozřejmě byly nějaké poznámky, nějaké náměty ke zlepšení. My jsme si to vyhodnotili. V průběhu ledna jsme výsledky toho dotazníku i zveřejnili na webových stránkách obce, aby se rodiče mohli podívat, jak to dopadlo. Taky jsme na to reagovali vlastně v úpravě té distanční výuky. V některých třídách jsme třeba mírně navýšili hodiny.
Taky jsme zjišťovali třeba u prvního stupně, jestli tam potřebovali pomoc těch rodičů s těmi úkoly nebo se snažili plnit samostatně. Tyhle ty věci nás třeba zajímaly, aby jsme věděli, jak dlouho rodiče musí trávit s těmi dětmi čas, aby vlastně to dítě splnilo ty úkoly, protože samozřejmě chceme, aby ti rodiče byli zapojeni do distanční výuky co nejméně, hlavně zapojit tedy ty děti, aby vlastně děti pracovali samostatně. Myslím, že v mnohých případech se to daří, ale hlavně u těch menších, u těch mladších, tam ta dopomoc rodičů v některých případech je nutná. Tam se tomu asi nevyhneme. Ale snahou je, aby ti rodiče byli co nejméně zatíženi tou distanční výukou. A za velký úspěch považuji to, že se nám podařilo zapojit do výuky v podstatě všechny děti naší základní školy. To není žák, který by se neúčastnil distanční výuky nebo videohodin, za což samozřejmě patří velký dík rodičům, protože to je hlavně jejich zásluha, že umožnili žákům připojení, že prostě je přichystali domácnosti na tu distanční výuku. Takže v tomto ohledu opravdu rodičům patří velké díky. Distanční výuka je neodmyslitelně spojena s technikou. Jak to zvládli v Lužicích? Učitelé mohli využívat notebooky, které mají ve svých třídách, v každé učebně, v každé třídě. Vlastně notebook interaktivní tabuly, takže z tohoto pohledu vyučující mohli problému vysílat skrze tyhle ty notebooky nebo spojit se žáky. Potom na podzim ministerstva došla dotace pro vyučující, pro žáky, z které se mohla nakoupit právě tahleta technika do škol. My jsme částečně nakoupili tablety, které půjčujeme žákům naší školy. Nakoupili jsme i notebooky, ještě nějaké další pro učitele, které vlastně mohou používat třeba z domu, že nemusí nutně jezdit do školy, vysílat ze školy, ale můžou vlastně se připojovat z domácího prostředí. Nebylo to tedy jenom z dotace od ministerstva, využili jsme vlastně i dotační nebo provozní prostředky od zřizovatele. Takže za to jsme velmi rádi, že jsme mohli vybavit školu těmito prostředky a plánujeme potom s nimi samozřejmě další využití v hodinách, když se děti vrátí do škol. Jaké vidíte klady a naopak zápory distanční výuky? Žáci se naučí větší samostatnosti, třeba i v tom, že si vlastně sami rozvrhnou čas, kdy třeba budou dělat úkoly, mají na to více času. Řekl bych, že i některým žákům, hlavně třeba na druhém stupni, může ta distanční výuka vyhovovat vzhledem ke své povaze. Samozřejmě se naučí pracovat i s technikou, jak ti starší, ti už to teda vesměs třeba umí, tak i u těch mladších se rozvinou takové ty, řekl, taková ta mediální gramotnost, počítačová gramotnost, kdy se naučí ovládat samozřejmě počítač, tablet, mobil. Ono na druhou stranu, samozřejmě to má svoje zápory, jednak v tom, že prostě ta distanční výuka nemá, nebo u nich chybí ten sociální kontakt, což je jeden z největších problémů. Vidím prostě a slyším od těch žáků i učitelů, když se baví se svými žáky, že mnozí se už těší na návrat do škol, že už se dlouho neviděli. A to si myslím, že je ten zásadní problém. Další třeba v souvislosti s těmi mobily, tablety, může to třeba vést k tomu, že u některých dětí se můžou rozvinout závislosti na těchto prostředcích, což samozřejmě určitě není vhodné, aby to takhle bylo. Řekl bych, že teď spousta vyučujících, spousta kolegů, učitelů, kteří tady jsou, tak objevila nové možnosti, ať už v rámci toho systému EduPage nebo v rámci jiných systémů. Vím, že vyučující využívají třeba v rámci distanční výuky platformy Kahoot nebo WordWall, které vlastně jsou pro žáky atraktivní. Teď v rámci distanční výuky je to pro ně zábavné. Mám informace, že někteří žáci v některých třídách prostě probíhají dokonce soutěže, kdy v rámci nějaké platformy oni soutěží, kdo získá víc bodů a vlastně tím procvičují třeba český jazyk. Jo. Takže si myslím, že tyhle ty věci, které se učitelé naučili během té distanční výuky používat,
tak tyhle ty systémy si myslím, že částečně budou využitelné i v klasických hodinách prezenčních, které doufám nastanou co nejdříve. Všichni učitelé zaslouží pochvalu, protože ode mě, protože vlastně všichni se naučili pracovat s těmito systémy, vysílali v rámci videohodin, používali vlastně ty platformy, komunikovali s těmi dětmi. Není nikdo, kdo by se vlastně tohleto nenaučil, takže ať už mladší, starší, prostě všichni se s tím naučili pracovat. Takže za to jsem velmi rád, že se k tomu takhle postavili a za to jsem na ně pyšný, je to takhle zvládají a zvládají samozřejmě i nadále. Nedá mi to nezeptat se, jaká je spolupráce s obcí, jestli vám nějakým způsobem pomáhala v této těžkém období a celkově ta spolupráce. Na spolupráci s obcí si nemůžu stěžovat, ta je výborná, s panem starostou celkem pravidelně voláme nebo máme nějaké schůzky, kdy řešíme, prostě jaká je situace, jestli něco potřeba. Máme od obce finanční pomoc, jak už jsem zmiňoval, tak částečně jsme z obecního rozpočtu pořídili právě některé ty tablety pro výuku a napůjčení vlastně rodičům. Takže co se týče podpory od obce, tady nemám vůbec, co bych vytknul. Tady úžasná spolupráce, bez problémů. A poslední otázka, co vám COVID dal a vzal? Nejtěžší otázka na závěr. Určitě nám dál, nebo mě dál osobně spoustu nových zkušeností, které jsem vlastně získal při vlastně organizaci, té distanční výuky. Ta distanční výuka a ta organizace těch věcí kolem tohoto papírování je mnohem náročnější než klasický provoz, je mnohem náročnější na čas. Někdy přijdu domů i v pracovní den a ještě po večerech řeším zase nějaké další věci, čtu nějaké nové materiály, které k té distanční výuce třeba z ministerstva přišly, nějaké manuály a podobně, což za normálních okolností při normální výuce by nebylo. Takže mám pocit, že toho času, který mě zbývá na rodinu, na nějaké svoje koníčky, trošku méně, než kdyby byl standardní režim, standardní prezenční provoz.